Čau čau lidi, já vás vítám u mého prvního let's play, ale už to natáčím asi po několikáté. Proto si nevšímejte toho, že tady mám několik věcí, protože nechci si dělat upomínky a tak. Takže se omlouvám. Ale u toho prvního videa jsem našel tady to krásné místečko, takže tady se asi zabydlím. Mám tady taky gumovníky, tamhle můžete vidět. A nebo můžete vidět tamhle. A omlouvám se předem, že nahoře můžete vidět www.bandicam.com. To je tím, že jsem si stáhl jiný program, protože tady ten, který mám, to je Fraps nebo Camtasia Studio. Ty mi trošku teďka blbnou, takže nebudu teďka chvíli používat, ale budu používat Bandicam nezakoupený tak na 10 minut. Takže prvně, čím bychom mohli začít, bude, že si postavíme barák tady nahoře. Si udělám krásný plac, tak se tomu snad říká. A Bandicam není až tak můj oblíbený ten program na natáčení. A jak jste si mohli všimnout toho názvu videa na YouTubeku, Minecraft Technic Pack, tak to je Technic Pack neboli Techit. Takže natáčím Techitový Minecraft, který má trošku velké výhody. A to je, že teď můžeme mít stroje lepší, třeba drill můžeme mít, a emeraldový krumpáč, prostě přístroje jako v reálném životě, můžeme mít i počítač. I když nevím Minecraftu, k čemu je počítač, když teďka hraju třeba na počítači, takže to je podle mě úplně k ničemu. Dělám si zvuk. Byl bych rád, kdybyste mi dali jaký ty odběry, protože jako natáčím to prvně a docela dobře by mě to podpořilo. Takže mi dejte odběry. A pokud chcete vidět další video, tak dejte ten odběr, a pokud nechcete, tak taky dejte odběr. Takže to máte úplně na stejno, prostě dejte ten odběr. Takže tam si to položím. Jak můžete vidět na tom nahoře jméno kanálu, tak to je Movies 355, takže jak to vyplývá, nejsem tady jenom já, proto hledám nějaký členy, který by šli, nějaký lidi, kteří by taky natáčeli a byli by v tady té skupině. A mohli by natáčet, co chtějí, a kdy budou chtít a nahrávat sem videa a tak dále. A teďka si musím vyrobit další lopatku. Lopatka. Bych si vyrobil ironovou. A je to škoda ironu. To radši udělám tady tou lopatou. Techit je o tom, že se tady úplně nejsou tady žádný baráky, jak můžete vidět v normálním Minecraftu, tak tady nejsou, ale jste tady prostě sami. Musíte přežít, stavět stroje a tak dále. Techit je úplně stejný jako Technic Pack, jelikož Techit je, že můžete hrát s lidma, s kámošema, se můžete připojit na server, tak to je Techit. Počkat, já jsem si nedal potichu, tak. A hnedka to je lepší. Snad jaký zvuky slyšíte. Takže tady to vykopu a můžu začít asi se stavbou baráku. Ještě tady to. Ten iron si myslím, že se mi bude hodit na tvorbu přístrojů. Neboli solárních panelů, myslím. Ale já si udělám spíš geotermální. Neboť tady vidím, když se takhle otočím, tak když půjdu dopředu, tak tam uvidím sopku.
A musím říct, když jsem sem šel, ještě když jsem natáčel, pak mi to jako vyhořelo. Jako nevyhořelo, ale prostě se to vyplo, nebo tak. Jakož měl zakoupený bedlíkem, tak jsem tam viděl plno sopek a viděl jsem sopkovej, nevím, bych to řekl, sopňatej, sopčovatej, prostě sopkovatej, prostě sopky a v tom je biom. Jakože jsou stromy v tom rostou a tak dále, což je úplně pro mě nezvyklý. A tady to bych mohl už sakra zničit, nebo už mě to nebaví ničit. Tady ten díl bude trochu nudný, a ani ne 10minutový, protože nemám nastavený hodinky, časovač, stopky mám nastavený, to je blbý. Doufám, že se vám ty videa budou líbit. Nebude to jenom z Minecraftu, to se nebojte. Prostě jsem dostal nápad, že bych mohl natočit na Terrarii. To by podle mě bylo taky pěkné. Tady to zničím. Tekit si budete mít ke stažení v popisku videa. A nebojte se, je to i pro Varez. Pro Varezáky. Jako jsem třeba já. Tak to je pro Varezáky. Akorát musíte mít zaregistrovaný účet na net, na minecraft.net, tam musíte být zaregistrováni. Jo, upeču si syrové vepřové. Vepřové. No a prostě musíte být zaregistrováni, lognete se, vyberete si Jogbox nebo Teky nebo Technic Pack, cokoliv a můžete hrát. A já si vytvořím další lopatku a vytvořím si ji z Iron, nebo už mě to už nebaví stavit. Stejně to bere jenom jeden ten Iron, tak to nevadí. Takzvaně to i kope stejně. Nekope to rychlejc. Úplně stejně. Ano, i když s tou trávou to docela ne stejně, ale úplně stejný to je skoro. Takže já si myslím, že tady ten díl bych mohl ukončit, akorát si tady udělám, jak asi budu mít velký ten barák, abyste viděli. A pak asi udělám, jak se tomu říká, prostě zrychlení, jak budu stavit barák. A prostě tak se nějak k tomu nadává. Akorát on zase trošku malý problém, jelikož mě blbne Movie Maker. Co nechápu, proč mi tak blbne. Takhle budu mít do šířky. Tak. Takhle budu mít postavený baráček. Takže já si myslím, že tady ten díl bych mohl skončit a mohl bych se za chvilku vrhnout na ten další díl. Neboť nechci, aby mi to zase jako vyhořelo. No, zase říkám vyhořelo, to nevadí. Položím si tady postýlku a budu spinkat. Takže já si myslím, že se s váma rozloučím a zatím ahoj. A nezapomeňte dát odběr, like, komentík, všechno. Prostě to, co jsem vám říkal. Takže ahoj.